Čau, ahoj, já jsem Tomáš a dneska tu máme video. Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje GeoQuest, nebo nějak tak se to jmenuje. Tak GeoQuestr, ok, takhle. To je to mít v názvu. A jde tady o to, že nám to bude ukazovat různým části ze Street View a já musím uhodnout, kde to je a přiblížit se k tomu aspoň co nejblíž. Takže pustíme se do toho. Tak, tadyhle to můžeme vyto, pryč, reklamy, pryč. Okay, tak kde by to mohlo být, tak to bude možná Anglie. Máme nějakou ceduli, tak se na to podíváme. To byla Anglie, takže my to zkusíme zvolit na tu Anglii. Říká to, kde je vůbec? Tady někde. Tak. Zkusíme to. OK. Takže je to Švédsko. Asi teda, jo. A je to někde u města Tun. OK, takže další. Jaj, tak tohle to bude nějaká... Ty jo, bude někde v Africe. Ne, tady je sníh. Hej, to ne. Tak jako kde to je? To bude možná Evropa někde. Ale zkusíme to někde jakoby, ne, tam ne. Zkusíme to dát někde... Takhle k Řecku třeba. To bude úplně jinde. Hele, ani ne. Tak počkat, já jsem zvolil tady. A je to v... Bulharsku. Aha. Tak to jsem se skoro trefil o 320 kiláků. To je v pohodě. Takže dál jdem. OK, tak tohle už bude horší, než žlutý čáry, tak to nevím vůbec. Počkej, tak když pojedeme sem, to je cedulka. Když se otočím teda, já se chci pojít, ne. Počkej, chci pojít na tu cedule. Ty, ale oni mají Will King, Kingswood, panelek. Teďka zkusíme tu Angliu. Tady někde to dáme. Hej, ne, to je v Americe. Já i v Arizoně, no tak to by mě fakt nenapadlo. Tak jo, další. No. Tak já nevím. Takový, že mě to furt hází do těch polí. To je divný. To je opravdu divný. Ale teď něco zkusíme, ne? Zkusíme to hodit někam. To nebude. Zkusíme to hodit... Takhle někde. Evropa. Asi jo, ne? Hej, tak ne, zase Amerika. Ty, tak to bych fakt neřekl. No, tak tady to bude jednodušší. No, tak tohle to bude někde Afrika. Určitě. Určitě. To jo. To ale proč se nemůžu podívat na tu naznačku, že jo? To je někde v Africe. Ale kde? Pusto São José. Jak se tady podíváme. Tyhle, co to je za... To jsou nějaký gadže! Ty píčo. Shin. Tak kde to je? Pare. To je Španělsko, ne? Zkusíme Španělsko. Já jako nevím, ale zkusíme to.
Zkusíme dát sem třeba takhle. Na Brazílie. No jasně. Ale to mě mohlo napadnout, já jsem blbej tu, já jsem blbej. OK, tak máme 7472 bodů, moc krát jsem se netrefil, jenom takhle tady trošku. Takže dáme si znova. A dáme si ještě jednu. Tak to, tady je to anglicky. To vypadá jako Anglie. Takový všelijaký, tyjo. To bude nějaká Anglie, no. Nebo něco tam nahoře prostě. Prostě někde, někde, takhle tady. Takže to dáme sem takhle. A zkusíme to. Jsem debil, no. Kdeže to je? Vermont. Aha. No, někde tady. Jo. No, tyjo, zase nějaká cestička, ty vogo. Jako, co to je? Jako podle toho mám poznat, kde to je. To může být kdekoliv, ne? Já nevím, mě to připomíná Řecko. To je takový baráček. To vypadá jak Řecku. To bude ale Evropa tohle, to podle mě. Když já nevím, já vždycky řeknu, že to je Evropa, ty vole, je to... To zkusím mrdnout sem a dáme hotovo. Hej, zase! To by ještě doprnilo, jako. No, a jako, jak mám uhádnout, ty vole, to zase vypadá jak v Česku, ty silnice. No, ty vole, tamhle se podíváme k těm barákům. V Česku to není. I když... Ne. Já nevím vůbec takhle podle tohohle. Podle čeho se to dá poznat? Podle téhle cedulky. Tam ale nic není napsané, ne? Nebo je? Když to nejde přečíst, jo? Tady projedeme k největší Kingové. King. Co je za celku? Ty vole, mají ty cedule všude stejný, to je v prdeli. Tamhle nějaká pískovna. Hej, ale opravdu silnice to je jak v Česku. Podle mě to bude něco v Evropě, ale tentokrát jako fakt, jo. A když tohle zase není v Česku, tohle nemůže být v Česku. Tohle to bude někde... Vůbec ne, tohle v Česku není. Ne? Co tam píšou? Nic, to nejde přečíst. Tak to bude někde jakoby... To bude Afrika podle mě nějak. Tak zkusíme... To dáme, já nevím. Sem to dáme třeba. To bude úplně jinde. No jasně, zase... No není to zase o tolik. Španělsko. To je, nikdy jsem tam nebyl, tak opravdu nevím, no. Okej. Tak tohle už vypadá líbo trošku, tady by se dalo víc poznat. Tady by se dalo poznat víc. Tyjo, ale to bude Německo. Jo. No jasně. Už jsem si všiml tady oktávečky. Ty jen tak nikdy nejezdí. Tak se ještě podíváme, čím tady platí, ne? To je, vidím benzínku, nebo co to je, to já doufám, že to je benzínka. No jasně. To bude Německo. Je to benzínka. V
Vím, co to znamená. 95 oktan. Oktan. Jalf. Ty jako nevím. Nevím číst. Nesty. To je podle mě Německo. A teď si nejsem jistý. To není Německo. To není Německo. A nebo jo. A tak to bude Rakousko. Ne, nevím. To je, podíváme se do Evropy. A bych řekl, že to bude prostě někde... Tady třeba. Aha. Jakože Island, jo. Jakože really. To jakože ne, ne. To ne. To vůbec nevím, že existuje něco takového jako Island. Ale tak jakože... Jakože, co je tohle? To vypadá jak Česko. A úplně. Další Česko. To kdybych to zkusil tam dát. Opravdu jakože Českou republiku. No. Tam je 150 metrů. Hej, ale to fakt vypadá jak v Česku. Když tohle už nevím. To je hřbitov. Tyjo, je někde takovýhle hřbitov v Česku. To nebude v Česku, ne. Co tady píše? No tak to není Česko, že? Se podíváme. Ignul. Je tam Ignul, že jo? A se podíváme. Třeba to zkusíme. Ignul. Ignul. Co to je? Nechci dělat reklamu. Ignul. Město. Město. Proč tam je Ignul? Je to Ignul? Teď to je vidět. Nebo je to... Signul. Ne, Bignul. Signul. Ačkej, když popojedu dál. Dám se z druhé strany na tu cedulku. Lignol. Jo. Lignol. Francie. A to by mě nenapadlo. Takže. Asi bychom se zkusili trefit přesně. Ty jsi bacha. Bacha. Najdeme to. My to najdeme. Lyon. Lignol Francie. Lignol Francie. A teď tady dáme mapy. Lignol. Já jsem odsaz. Lignol. Jo, to je ono. A kde to je? Jo, je na tomhle výběžku teda. Jo. Lignol, tady, už to vidím. Ještě tam najdeme přesně tu křižovatku. Ne. Zkusíme tady přesně. O, 844 metrů. 4 ty vole, o 2 body a už by to bylo 5000. Tady tak to je super, to už bychom trefili všude. Je takhle, no to je až tady. OK? Jíš, šumery. OK, takže v dnešním dílu se mi moc nedařilo a tak. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pro dnešní díl všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru a jestli se nelíbilo, dejte palec dolů. Můžete dát odběr a komentář a já se s váma loučím a čau, ahoj.